čau, čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks, tohleto je díl číslo 12, pokud se nepletu. Pokud ano, tak se omlouvám. A co v tomhle díle budeme dělat, tak jak vidíte, tak Zekir zase hrál trošičku za kamerou, jak je jeho vzvykem, a už má tady to ojíčko, experimentál, pětkovej tank a... No... Já mám furt tady ten typ 95, ale... Co? Já to hrajem do za kamerou, tak tato hra je tak... No. Já bych musel vyhrát spolu, nebo to. Tak jo, čili asi... Je to dosa. No, tak jo, a jsme tady teďka na mapě, která se jmenuje, počkej, jak se to vlastně jmenuje, musím to zapomněl to jméno. Ruhenberg. Jedna štab, tak typičku. To vidíš. Já vám převrátil. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 27. Víš, kolik má ton, ten tvůj tank? Co? Kolik má ton ten tvůj tank? Nevíš co? Já vím. Ty vole. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 27. listopadu a... Taky mě tady začíná celkem vadit, takže... Ne? Toro, tady vidíte, že Zekir má tam v sobě jakoby z levé strany nějaký průstřely, to bylo, že jsem ho zkoušel prostřelit, takže proto má tam v sobě ty zásahy a taky má 416 zásahy. Hej? To bude bolet. Ty máš hodně, ne? Jsem nauhovaný. Jsem nauhovaný, tak mě prestřeluješ. Tak to má prestřeluješ. Jo. Ne, počkej, ale nějaký tak to už nie. Fakt? Ječka, nestřelej ty. Hej, to jsem ti ubral jenom dva. Dobrý, stačí Zekir. Vy máš ten periskop, jak jsi říkal, že ti do něj mám zkusit vystřelit. Kaj ho máš? Na veřičke. Tady. Veža? Alebo je vpredu. Střelej APčka. Okej. Okay. Budu na tebe hodit ty APčko. Tak. A ta se zrovna odrazila. Prvně namíříš. Hejka jdeš. No APčka mi to nie je také ľahké, čo? A ne. Cože? To jsem dostřelil vedle těba. No jasně, to jsem viděl. To šlo přímo do pásu. Westfield. Okay, ale fakt to bylo vedle těba. A já jsem to bylo pro těba, tam bylo vidět. Takže co pak se stalo? No, vyřadil jsem ti pás, hezky já. A 9 zásahů jsem ti dal. 9 plus střelů. Takže počkej, že já jsem vedl ten... Panzer 38. Počkej, týmový výcvik. Jsem tam. Dajte sedmička ze Kir. A dáme si mapu Westfield. A kde dáme stras? Ze Kir. Halo, ze Kir. Máme spojení? Počkej, já jsem... Tak dáme... To mám přece nějaký akvaduk, nebo či to je? Dáme ten stras? Jo. Pojď na F0. F0? Tam hore na ten kopec. Jo, okej, okay. Jdu tam. Jste připravený? Za ten mostík. A nestřílej, hej? Musíme mať HPčka teda. Tak ani Hčka tady na to nemám, já tady na to mám APčka. Tak to je jedno, co tam hraje, oni střílej. Proč pak, bojíš se? Tady na to, tady s tím jsem tě vlastně vždycky porazil, jo? A jo, se vzpomínám. Tady s tím jsem tě vlastně vždycky porazil. Trojku, ty čtvrku. No, a pěkně, jedu pěkně rychle do toho kopce 30. Jedem do kopce a 51. Tak, já jsem na úrovni jakoby toho mostu. Takže za chvilku bych tam měl být. Ale teraz mě střílej, bo potřebujeme mať tě životy. OK, a taky já jsem na F0. Teď. Dobře, jdem. Jsem tu. Čekám.
Zkoušel jsem tak random. Viděl jsi to? Ne, ani neslyšel. A já? Počkej, to nešlo, tady to šlo do kopce. Viděl? Nebo slyšel? Teraz toto. Viděl? A, já už jsem to taky slyšel, neviděl, ale slyšel. Ty budeš někde tam určitě. Já se tě jdu spotnout. A, tady je Zekir. Ahoj. Můžu být střelit? Pojď za mnou. Vydrž. Dole. Dolů? Pojď dole za mnou. OK, jedem, jedem, Víš jedem. ten most? No, hej. Tu? Na té druhé straně. Jdeme ho teraz přeskočit. Jdeme to, zkusit? Malo by to jíst. Musíš se mi koupit cestě? Hej, kanon, ty co, tak si pojistím, že umřeš. Tam. Jo, hej, tak já to vidím. Ale vadí ty stromy. Můžu tím granátem zničit strom? Pravím. Když tam do něj vystřelit, ne? Nemůžu. Škoda. Počkej, čekaj, já se ho chci natočit. Stůj, stůj, stůj. Já chci natočit, tak No umřeš. ještě ne. Tak to musíš říct. Aha, tudy. No, stále jako přeskočí. Čo, já se natočíme, Ale jako ještě ty ne, umře. můžeš se rozběhnout. Kam Pojď máš? ty za mnou rovno. Čekaj, jdu rovně. Kdyby se Neblokuj. neblokoval. Blokuj a možná se otočím. No, ty jsi mě blokoval, aby co vál, že jo? Ej, já se nevím, Ne co jsi ty, já škrtat. jsem se... Tak Jo, může i ty jsi víc. se. Takže ti uberem po... No já ti uberem půlku života, keď vy jste. No, já bych tě možná i zabil, kdybych se dobře trefil. Jo, nemá takovou damage. A věř mi, že na to ty náboje ještě mám 54 nábojů tady u sebe. Ty kam až jdeš? Počkej, já se musím otočit, tady jde hrozně pomalu. On co celou cestu. Tak já Pojď neviděl, kam až hned jedeme, za taky jsi mnou. mohl říct, že jdeme až na ten kopec. Ježka, jestli nemůžu natočit, jak Zekir umře. Vlastně můžu, ju! Ale kdyby si skončil přesně ty jako ten barák. Na jednu ránu jsem si ho dal, kámo. Aburaj. Čekej, já se ještě otočím, ho. Jo, chci si ničit, tak sleduj. Střecha, jo? A vidíš tam ten, tam hore je velké. No. Vážně, tak sleduj. Viděl jsi to? No, viděl jsem to, jak jste zničil to než. Taky nic už asi. Staj to. To zničit? Jak to zničit ta střecha? A tak je jde zničit? Dobře, jdeme. Kdo ví, že bych tě Co kapotil. robíš, jo? Tak je, tak. Dobře, jdeme. Tak je, já nevím kudy. Stejně jsi rychlejší, až já tě budu hezky v záběru, jak umřeš, ty vole. Tak se na to těším. Hej, taky uhni, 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 já jedu, jedu. Tvá vystřelím, nesterně. Tak tyhle jema nehituj. Tak já říkám uhni, že jedu. Tak je nemůžem. Kolikrát jsem to říkal, ať uhne, že jedu. Tak nic. Je! Ty prečo neskočil? Nikdo si, že to Ty zemi nedáš. směš. To mohl dať, o ty máš pejší tank. Dáme to znova? Je. Tak to Dám bylo dobrý. RUčko. Tak to bylo. Dám 26 jsem ti ubral. RU. RU 152. Taky dáme to znova, tady tu 51. mapu. Asi už teďka poskočíme, jo? Jestli už teďka skočím. Může akceptovat, vezmu si pancer 38. Taky dáme, že to dáme znova tu Jdeme už. mapu. Tak ale počkej, vezmu tady ten tančík v tom případě, jestli už jdeme bojovat. Jdeme bojovat? No, už jdeme normálně. Bitky. Tak si dej ptáka. Zkus to. Ano. Ne, to nás bude proti sedmičkám. Tak, jednu a Co? jednu uvidíme. To ani jedno, to si vlastně nevystřelím ani. No, pětky. Ještě Dobré. dobré. Ale BT sedmička, tvůj oblíbený tank. Hej. A máme víc těžkých tanků, to je dobré.
Teďka máme oba dva těžký tank, takže teďka v podstatě můžeme stát vedle sebe a můžeme jenom všichni odstřelovat, tak řekni. Kam pojedeme? Tak jede. Taky. Doleva. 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 Kam přesně? Dá někdo chatu? Ne, kámo, nedá. Preja. Preja. Tolko Čechu. No ale víš co, že všichni píšou a přitom jsou z nepřátelského týmu. A prej dá někdo chatu? Ano, vlastně. Pobytka někdo. Jde za tebou taky kávé jednička, ale myslím, že to trošku strká. Hej, že bys tam mě počkali, ty vole. Jaký je, zaujíš se mi. To je tam moc. Jseš ode mě, ty vole, tamhle, kolko? 115 metrů. To 36 metrů taky padne. Stojí. Stojí taky. Tak je tam musím být rychle, a ne. No a já snad ne. Nějak. No já snad ne. Vezi ty bredu to hru. Na švorku. Už mám jsou tady trojky. Třeba ten Valentín AT krásně prostřelím. BT7 prostřelím. Headsa prostřelím. Bishop prostřelím. Headset prostřelí těba a máš 3/4 životou. Pancer 4H prostřelím tady s tím. Krásně. Hečkem. Což nějak připomíná, že si nabiju hečko. Potkám se až vyjde spoza toho rohu. Já vás kryju ze zadu, já jsem taková... Takový... Mě vidě. Sama... Teda jsem se spotou a usuva. Boj. Sherman, ty vole Sherman, proti tomu jsem ještě nikdy nebojoval. Umře, mrtvej. Hej, no tak ale oni tu dobře blokují, tak choď pryč, keď se bojíš. Kdo umřel? To my jsme taky... EGR to teďka dobře ustal. Dobře, Zekir. Tak už mám jeden kill. Já jsem to viděl. Vád, já jsem se netrafil z 60 metrů. Je dobré. Dobrý, tady toho zničili. To je dcera. Jak ti můžu prostřelit? Jasně, mě prostě trafí Artina. Aha, to má Artina. Nebo Artina ma trafila. Já myslím, že ten Hetza. Prostě ten nož je mrtvý. Fakt, kde? O, pojď tady teďka vystřelil Artina. Bacha, SUčko. Tak, ta šukrem. Hetzer zpět někdo píše. Dobrá trefa řeky. Ty vole, už umřel. Martina. Ale dobré, ta SUčko je mrtvý. Fuck you, Arty. Martina. No dobré, tak to nemusíš opakovat do kolečka. Rude. Ti někdo odepsal Rude. Jsi nějaký asi Ruda. Ty vole, teďka zamířit jo. Ale tam je ten Bishop. Já ho dostanu, počkej. Cože? Jaký? Dostal jsem ho. Dostal jsem tu Artinu. Hečkem jsem ji trefil. Oh. Tohle není dobré. To je moc špatné. Yes, you were root. Taky někdo s tebou háda. Víš, co to vůbec znamená to root? Je. Yeah. Sprostý nebo nevychovaný. To ti píše. Taky to vydal jsem ještě na to. No, tak teďka ti to říkám, tak už si ho budeš pamatovat. Proto se ti diví. Ej ty vole, tam je nebezpečí, jak si tam měl být. M7, přede mnou. A je za šutrem. Kokotlama. Já podpíše. BT7. Ale stejně už je mrtvej. Wow, okay. To je kvůli zaslédu. Co teďka řekl, děláš, mě spotuješ? Napísal. Kit? Kit.
Jako se nepochopil. Bacha, Hetzer. To jsou jedny velmi? Hetzer, pomoc. Počkej, ty si mě podsem. Drhaj ty vole. Tak je, spotuně. Cože? A on mě dá jako na ránu. Mě dá na ránu, Hetzer. Mě zajímalo jak. No, nebo si nabil hečko asi. Vlastně taky hečko, ale prostřel jsem ho. Hečkom na... Dobře, Artina. Víš, nevím, jestli to byla Artina. Mrtvá Artina. No nic, já jdu do garáže. Vikir, počkáš jenom chvilku? Za chvilku jsem tady. Dobré. Tak jsem zpět. Dobré. Tak já jsem připravený, tak pojď. Co se stalo? Je ta bitva? Porážka. Kolik jsem dostal? Jo, 98 expu? Za kill a pěkný průstřel? Tak, když jsme prehráli, no tak, co čekáš? No a i tak. Pak to je dá hodně málo, jsem čekal aspoň přes. Jo, s tím, jako, výrazom rud. To jsi fakt nikdy neslyšel? To je docela častý. Vodku aspoň je. No. Nevím. No, sedmičky. Jako bych to neříkal. Já jdem snipit. Já se taky. Někdo tu je z klanu PLSK. PLSK Bandit 15, vidíš jo? No, ten. S humem. Humil. Hej, a proč nehraje taková arabská hudba? Jaká? Taková arabská. No, ty bubínky. Máme tak. To má poslední na video. No, vidět, to počujem těž. Lebo to je arabská mapa. To mě nezajímá. Tak by jí málo. KV2, Ultrascaver SK, za mnou, nasrať. Tak jeď za ním, třeba tě zná od někať. Třeba to je náš panoušek a pozná tě podle niku. Jak by napísal? Jan 0. Report camp OI. A jako, nechápu. No, že jdem kempiť. No dobře, a jako proč? A jako proč jako píše report? To nechápu. Jako to vím, že jdeš kempit. To říká, ale nechápu, proč píše report. Oh oh. Píčou, jsou po nás. Bum bum. Já jsem neprozosil. Ale tam je. Je pance. Co jdem už. Aha, já musel jsem mít věžce. Nevím, jestli jsem tady úplně nejlíp, ale pošlo na to. I am not happy. Já jsem nesledoval chat, tak je, co se tam odehrával? Že, aby som mě kempil. No tak já nie som ťažký tank. Já nemám armor, ale som rýchly, takže som jako stredný tank. No, podle hry se ještě těžký, takže... Pošutíme jednu kulku. Nic. Ty jsi hejčko. A to šlo mimo. To musí zajít furt za ten shooter. Zreportuju, aj tak reporty nefungují.
Don't cry. Bacha, zleva zeky, zleva. Potom. Tam je takový celkem nebezpečí. Pozřím na to. Artina tam vystřelila, ale asi se jí trafila. Už mám už 280 damage, takže jsem spoko. Zase tam vystřelila Artina, trefila se. Já zkusím poslat jedno headshoto. Zeky, nepřejdeme spíš a nebudeme vystřílet ty, co jsou vlevo. Tam jich je víc. Pojď. Jedu. Teď jsem krytej šutem, takže v pohodě. Mám nabitý hečka, je to dobrý, že mám nabitý hečka? Tam na ty. Aha. A dobrý, toho si dáme, ten mám, aho. Do prdného, já jsem ho netrafil. Já si počkám, jestli to objede tady tudy. On se to objíždí totiž tady tudy. Tak ho je bacha. Nebo nás půjde, myslíš? Já už je tady, už ho vidím. Zatím na dvě rány, tak. Počkej, on možná vyjíždí nahoru, tak já ho zkusím si tady z toho směru. Do prdele jsem zase netrafil. Yes, you are not heavy, you are idiot. Tak se tě bude urážet? Idiot. Bacha, je tam za tebou, Zeky, za tebou. Pičo. Já couvu, ale není to nic moc. Zeky, bacha, ať po tobě půjde Artina. Věč mi jde. Ty vole, já jsem nestihl zamířit. Co se tam zabít. Ty se jde zabít? Ne, ty ho zabij. Já ho netrefil. Tak netrefil. Já ho netrefil, mám jsem ještě trefil našeho, ty vole. To je takový hajzorych. To jsem tyž mejde, už mám na tebe nabitý hečko a už se na to nepočká. Ty vole, to šlo do země. Taky já ho netrefil. Ty vole, ty už jsi tam, čekej. Ty už jsi ode mě kolik? 300 metrů. A dobrý, ten Cromwell bys mohl dát. Cromwell, taky dole, kam mám střívat? No všade on je papír. A hečka, jo? No, nevím. Trefa. Teď ho dostanu. Nedostanu, škoda. Škoda, ale dal jsem mu damage. Bacha, je pancer, ten půjde po tobě. Ničo. No tak jako kdy za kopcem? Aha, on je za kopcem, tak to sorry, jsem nevěděl. Není za kopcem. Ale Artina po nás jde. Tam je základna a já ho vidím. A netrefil jsem se. Crusader. Taky po mně jde Artina, já jsem mrtvej. Asi. Opravuj pás. Já jsem mrtvý, mě zničila Artina. Já tě uspektátovat. Aha, takže já jsem vystrelil, nevystrelil. Jak panter, který má 8 osmičku, 7,5, která dává 100, dal za 200. Dobré. No, já jsem to viděl, zrovna jsem se na tebe v tu chvíli. Hej, ten bishop je asi docela nějaký. On má dělo, které dává maximálně 180, on dal za 250. Tuhle bitvu jsme prohráli, 3 Artiny proti Dahojka ještě. 5KV3, tam s tou KV3 robí machra a nevě s ňou hrať. S tou KV3 tam na mě kryt. Tak já si budeš kámeš okapuju tu základnu a zase si vezmu ten typ 95 a už mám na něm přes 4000 expu. Však se nemůžu. Pojď do garáže, dáme rychle dělat. Počkej, já mám na něm 4000 expu, to ještě dlouho, ale trvať, chápeš, oba však tam mám... Artiny kým zabiju. Já si vezmu tohle. Pojď do hry. Pojď ten 7. Já mám ten type 95 a mě se s tím nechce hrát. Ach jo. Oni mají dva těžký tanky a my zase zahradí jeden jenom. Tak to je jedno, kolik mají těžkých. O to PZB2 to je dost dobré. No právě. A mají hovni. A ten type 91 mu dám jednu a už 50 HP.
Tak já mu dám jednu a mám šanci ho zničit. 10,5 cm. Teď se teda je musím jedna součeš. Je mi zajímavé, kolik je tady to peně. Kluboj na hej, tam, hej, 60, tam je Dominik, co zase. 64, já můžu dát poškození až 350, co tím tím dělám. Zápečky. Podeš na ránu. Takže Kyrka mám jet, na kopec nebo? Pojď ujč, ne, pojď k tej základní. No, pojď uličku, pojď uličku. A vezmeme to jakoby spodem přímo? Teda zahni doprava. Prava. To je smysl, jsem neškrt. To je jedno. Tak já jdu za tebou, já mám vykal 35 km. Teraz by strel je to kruž za trafí predo mnou, iba už nemám veľa HP. Já to zkusím prebehnout rychle až někde. Ty ostan tam vzadu. Okej, okay. Já tě budu tady za zadu krejt. No, aha. Tak pomoc. Počkej, vyjíždím. Ale nevěřím. Nabij si hečka. Nemám. Zkus APčko. Nemám tady na tom tak APčko. Ty už po mě střílí. Tak. Jaký já ho mám za tou hlínou takovou? To si nemal jíst. Víš, Marek, jak říkáš, pojď za mnou, pojď mi pomoct a najednou, že ti ne, už tam nemám jít. Počkej, tu... To jdu jenom pomoct. Počkej, ten pancer. Pojď, souvej, souvej. A ne tam, ne tam. Říkám, ne já tam. Já musím rychle zdrhnout. Já zkusím tady toho zničit, počkej, no. Pancer 30, ho zkusím dostat. Teda, jestli on jeep nedostane mě. A tady je. On tě neprestřelí. A já ho dostal. Já zkusím jich oběhnout, ty ostan tam. Já zkusím oběhnout. OK, ale on se kýr vyjel. On vyjel. Dobré. A já se na ně počkám, počkej. Ty umřeš, Zekir. Hej, Hetzel sem jede, Zekir, pomoc! Je tam preč, ne? Zkusím trafiť. Já couvám, Zekir. Já couvám a hlídám. Mám zamířit tam. Píču, tady za mě někdo dostává. Češku, dobré, oni jsou za náma. A jdu zničit ty dva za náma, co jsou. Vyskočil mi z tomu sumovi do... Jeden. Dobré, si toho Dominika zabil, to je Čech. No, tady měl, jsem ho dal na ránu zase. Jdu teďka zničit ten muž. Krvavý prdes. Pojď sem. Já jsem se netrefil. Máme poškozený pás. Už nejde. Hej, čo mne to sumujete? Co mě teďka dostává? Jeden mrkvý. Toho zozadu trebalím teraz. No, já tady mám ten hůž ještě. No, já mu dám za 4 zozadu. Dobrý, zničenej. Mám 3 kg za kiruš. A potřebuji pomoc. Já to zabijám teraz toho před tebou, čo je? Jo, počkej, kde jsi? Já teďka jako jedu spát, já jsem teďka pod spawnem, takže já jedu tady na ty šmejdy. Not good, not good. No počkej. Hop. Nepřátelský tank zničen. Mrtvej. Hej, já už mám 4 kily. Že bych dal osmičku za kir? Nevím. Tak mám no. Kill a jdem ti pomoct. To, ty už máš 2? Já jsem tu zabil to PZ2B. B2. Tady byly ty typy, tady byl ten typ 91, já ho zkusím spotnout, jestli tady teda ještě no toho by si mal v pohodě dať, já ho odstřelím a je po něm. Tady asi není, protože... Oh, Hetzer, Hetzer! Já jdem zo zadku mu. Pičo! Ha? Jsem mrtvý! A chci si přepnul na tebe, abych tě mohl sledovat. A ty jsi zase byl taky mrtvý. A já jsem si dal 4 kg, prostě, já jsem spokojený. Tu, čo tu on robí, čo tu robí tu? No teď kapujou, co asi? No ale tam ten už tiež nic nerobí. No ten už ne. Ty malý pomoct. Ty vole, my to snad ještě prohrajeme tu bitvu. Máme pojď, 5 lehkých tanků. No. Počkej, já si pojď, jak tady to dopadne, to mě fakt zajímá teďka. Jestli bylo aspoň trošku hrát tým.
Ten pancer 38, co se na něj ukazoval. Neby je mohl dát. Ty vole, mohl neprostřelit. Teď se netrefí. Teď se zase netrefí. Protože má aspoň takové rychlé přebíjení. No, první. Ten už má 3 kill a ten pancer 38 za kill. Víš ten Hetzer? Víš ten Hetzer? Hetzer je mrtvý za kill, ten co mě zabil. My to za kill vyhráli jsme. 15-10. Hej, ale mě mrzí, že jsem chcípnu. Já možná, kdybych se otočil a neskoušel ujet, ale otočil se, tak by se možná ten headset dal. Hej, já mám přes 1000 XP. XP. Je. Yeah. Co? Je. Yeah. Teďka. Já v tanku. Ne, teďka, že jsem získal 1000 XP z té bitvy. A 11 000 kreditů. S tím headsetem. Já jsem dostal 1150. Já 1270, počkej, já si vyskrýnu, to je pěkný. To jsem to jsem ještě nikdy nedostal. No a to jsem dostal, pancer 1C, na hit, zranil jsem u řidiče, potom už, zranil do hradista, na hit. No to je tvůj nový rekord, teraz. A bedna s municí. Bedna s municí jsem vyřadil tomu M8 jedničce. Tyjo, pěkný, to a jsem získal. Zorný tankista druhý třídy, účinná palba, demoliční expert. Jo, to byl ten výbuch, který, to byl ten M8A1, ne? Jo, bedna s municí. To už mám dvě takové ocenění. A bojovník. Jo, takhle to je pěkný tohleto. A počkej, já si chci na týmový skóre, jak se stojím. Hej, já jsem nejlepší. Já jsem nejlepší taky z celého týmu. Vidíš to? Díky. Ty jsi kolika, ty jsi? Druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ty jsi šestý, dobře ty. Trojkou. Ale, šest výstřelů. A z toho jsem se čtyřikrát trefil a čtyřikrát jsem prostřelil. A 14 zásahů jsem ho držel. Tak já jsem tady to a už je taky to ojíčko. Třeba na farmit. Jeli by jsem to ojíčko získal s tímhletím. Ty 1000 XP, to bylo fakt pěkný. Bylo fakt pěkný 4 kg. A to 10,5 cm dílo je fakt pěkný, to jsem se teďka všechny dával na ránu v podstatě. Stačilo jen zamířit, vystřelit. Ale kdybych neumřel, už jsem možná mohl mít ještě víc. Co myslíš, mohl mít ještě víc, kdybych neumřel? Určitě, tvoj tank. Ty jo, 4 kg. To bylo vlastně nejlepší z týmu. Me not good at tanks. Čteš to tam, v tom chatu? Vekir, kam jedeme? Jedeme nahoru? Kempič. A jdem. Já jdu za tebou. Kolko nabíjáš? 4 vteřiny. Já 3,81. Já už mám těch 4. Viac byť tiek na tátka je lepšia. Ale bych nezdiel, tam nás obiedl. Ja budu tady v tom lesejku a budu ti krejt. Tam, to je dobré miesto. Ja budu tady a budu ti krejt. Tady už sa spolu... Tam som bol s tým, s tou mojou šestkou, čo mám vieš, Panther. No. 6. To je 2000. A ja mám vieka nejaký lagy. Dobre, som to aspoň... Hej, aha, vidíš tam tieho? Já vidím ho. Já jsem se. Počkej, jde, pojď sem. A už ho mám jed. A tady teďka střílí ten typ 95. Co jsem mu ubral? Co tam je taká lidička? Je pak je zekýr tam. Tam to je jedna heavy. Jaký? Střílím po něm. Pink. Ah, pásy jsem mu schodil. Já ho neprostřelím. Já prostřelil. A už aj já. Hečkem. A já mu dám APčka.
Dobře, tak je pěkná trefa. Jaj, škoda. Počkat si chvilku a mohl jsem ho dostat. Jo, skoro jsem trafil toho Crusadera, čo ještě na... Protože ta střela z tohto děla letí dlouho. To je škoda. A já kdybych se teďka vystřelil, počkal jsem ten tu jedničku heavy mohl dostat. Hele, je to 4-2, že bychom to vyhráli aspoň něco. BT7. Nebo Crusader? Koho? Jak tam vidíš? Já tady vidím na kopci. Jako ne přímo. Jako přímo kontakt s ním nemáme, že nemůžu střílet. Čekáme, jestli vyjde ten Crusader třeba. Není vidíš toho Type 95? Vidím ho. A můžu vystřelit, pau. Já jsem se netrefil. Je tak kde za... Počkej, já se počkám, až vyjde třeba. Hej, kopec ti jde dole. Kopce ti jdu. Jo, já to vidím. BT7, kde pak je? Já ji nevidím. Oh oh. Po mě střílí. Neříkejte, ta BT7. Trader zabil, Peťku. Jo, dobře ty. BT7 jsi... je... Co jsi zabil? Ale hore je KV jednotka. No to vidím. Trader. Ale tu máš KV jednotku, tu. No já ji vidím. A hecer. Počkej, toho bych možná mohl dostat, toho vidím. Tak asi ne, ale tam je ta 46, to mě prosím ne. Na ránu Zekir! A bedru s municí jsem mu asi vyřadil, ukázal mi to ty náboje. Zekir, mám kill? To je 46 na ránu. To je 46, bacha, ty 95. Hej, tu jsem, tu už, tak asi ne. A tu jsem, teď jsem dal taky průstřel, tady ty 95. No ale bacha, obo z kopce si máš děkavé jednotka. No dobře, tak ale pojď se kolik to je. No ano, ale... Taková jednotka, keď mě se fakt dobrý hráč, no to... to dokáže. Sexy man 94. Manik, o oh, oh. Výstřel. Sorry. A tam. Negativní, takže nechce. Ale dobrý, kapujeme. Tady bych neumřel, aby se mohl taky dostat pridať. Celkem dost za ten kill a za ty průstřely. Mohli by přidat to. To venčinu tu. Ale. A už jde. Tady mám za šutrem. Počkej, na ní si nabil hečka, ne? Což... Jej, taky nahoj. Mám za tebou? No, mě. Tak já vyrážím a mám nabitý hečka, je to dobrý? Hečka nebo APčka? Hečka. Nepný potřeba. Bacha ještě na té 67, aby někde nahoře, tak tak kempen. No, nechaj si hečka. A už, aha vidíš, už, hej, tu je. Tady někde tu. Jak to víš? Lebo naše VKčko za nami dostalo. Ne, tamhle. Aha, tam je. Počkej, já ho zamířím, vidím ho, vidím ho, už je za šutrem. No, za šutrem, za kopcem. Shit, jdem tam. Ach. Jdeme. Jak to jenom za mnou spadne ten strom na zeptě. Ahoj, ty jak se tam mohl dostat. Kde? Já ho nevidím. To je rychlý tank dost. Teď ho ale nevidím, no, nemáš. Už se spotnul. Dohled. Vykapovali jsme. Velký. Vykapovali jsme. Tak kolik pár dostanu teďka, jak spůjde, jsem zvědavý, za ten kill a plus střely. 792 a zase jsem dostal to demoliční expert. A to tady zase demoliční. Takže dvakrát jsem prostřelil tu T1 a vyřadil jsem jí pás, potom typ 95, poškozená bedna s municí a T46 vyřazená bedna s municí. Pěkný, ne? No. A 72 expu a 11 000 kreditů. To je dobré. Jdem další. Tak já taky už to spustil. Já jsem vám jak dlouho teď nahráváme. Typiko, my už máme 38 minut, tak tady po té bitce to ukončíme, ne? No, můžeme.
Právě dvojka, to je těž. To jsi měl, to je prostřel, jen tak. Já jsem jednou prostřelil hečkem a musíš jakoby do té věže, co má. Má jakou tu vyvýšenou věž, tak do té musíš a tam ji prostřelíš. Zepředu. A prostřelil jsem ji hečkem. Já ji dám těž pohodě. Tak ty už máš taky vyšší tank, než já. To je to dělo, co má. Pohodě do na ranu. Tak řekni, kam jedeme teďka? Prvou bitku. Jedeme město. Kam? Do města. Kam přesně? No to je tam před námi rovno. Jo, to má kam přesně do toho města. A máš... Máš nářky a několik slob? Pojď za mnou a uvidíš. Okej. Okay. Pojď rychlo tu, aby tě něco nevím, jestli vidíš, kopec... vidíš ta, tu našu KV2, co má za dělo? Hej. To taky, no. Toto dělo, to je, nevím. To je priemer toho dělo, ale je to velké. To keď ti ráchne, no tak... Mě by ubral tak 500. Možná 700, fakt. Dobře trafil. Zase není nejlepší jet po ty cestě, co? No. To je vyrošlo, že tady... Pozeraj na toto dvů... Pozri, jaká demolícia bude tě. Aha. Pozri, demolícia. Já tež. Za domy. Ale já tu prostě jedním iba rovno. Všetko se tu... Ty vole, Cromwell B, střední tank, za tebou řekl, ty vole, strávil jsi to pěkně. Aha, ona už probíhá bitva. Tak z toho baráčku se kým moc nezůstal. Ty vole, čekej. Ale to je jednička, tu mě prosím nech, tu, tam už mi kam mám střívat. A teďka na prdě si nepamatuju, že jsem tam stříhal, nevím. To ARL, to asi neprostřelím, co? To je dvojka už tu. Já zkusím tu T1. To je takový oběd, ukáž. Pojď sem T1, ukáž se. To je asi ne, ještě. No tam je. Ne, ona zajede. Ječka a potom to svině. Cože? Oh oh. Very good. Střela neprorazila. Dobře, ne na druhou stranu. Taky já jsem mrtvý. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Jsem mrtvý. A tě uspektátor. Dobrá trefa. Pěkně, pěk první kill. Bacha to ARL-ko. V pohodě. Já zrovna se jistě. Aha, máte se. To je v pohodě. Pau. Já vím, tak to má. Dobře to zničil ten barák. No. Já vím už. To. Aha, tak má Gordy, no. Tak co vy? Je. Páma. Že vidíš? Pěkná trefa. Schovej se víc? Tak on by mal cinkat, vidíš už cinka? Jo. To má Gordy na bitě asi. Možná. No, teď to teďka pěkně chce odpnout. No. Bacha, KV2 vám tam jde. Ten nemá dobrý pancír, kebyže mám to OI, tu šestku, tak kámo, to areálko už tu nie je. Má to 150 pancír, tak... Pau. Tak skátrefa. Můžem děl stříleť, hehy. No škoda, že ho nezabil. Za chvilku po ní. Teďka vystřelíš ale po ní. Je. Bacha, míří na tebe. Dobrý, teďka. Pau. Bacha, KV2. Šetři munici, šetři munici. On mě nedal prostě. Dobrý. A bojím se, že proto taky umřeš. Tam mnou budu. Cupfest. Tak teď, ba- ne. Já jsem ho prostě nezabil, mě. Já se netrafím do tanku, který je predo mnou 50 metrů. Ako to je možné?
No, takže taká V2 se to taky chci, ne už. To blokoval. Ano, dobře ty, dobře blokuješ. Ale prostě, jak můžem cinknout, ty prostě jako nemůžem trafit z 50 metrů. Taká V2 je mrtvá. To ti dostane. Já to prostě. Mrtvý. Ty my to taky ještě prohrajeme. U Artina? Ale já jsem mu to zablokoval, tu celé. Přejdu. Já naša Artina. A nic, já jdu do garáže. A prostě tu T-34 mohl v pohodě zabít. Já nechápem, jako se to dělo nemůže trafit. Z pár metrů. To by se trafilo i opity. Tak to ukončíme za Kir? No. Tak jo, jak mi to zaprvé však ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to zapomeňte ohodnotit, rádi s vaše hodnocení přečteme, doufám, že se nám to teda líbilo a... Toro, ty si bereš Hecera. Co? Jestli ty si zobereš Hecera a já tady desiatku, dobře? Ne. Tak jo, a zase někdy, ahoj. Just.